ryze česká společnost, která vyrábí a prodává značkové výrobky, uznávané především pro svoji spolehlivost. Ve vlastním testovacím středisku pro vás vyvíjíme a prověřujeme spolehlivost našich značkových výrobků. Moderní technologie zde umožňují vyhovět jakýmkoliv požadavkům na množství při zachování vysoké kvality a krátkých dodacích termínů. V Den bráven vzniká široká škála výrobků, které združujeme do ucelených systémů tak, aby mezi sebou vytvářeli propracovanou vzájemnou vazbu a ta ve výsledku snižovala náklady na práci a aplikační čas. Daří se nám dodávat na trh špičková řešení, pocházející právě z našeho výrobního závodu v České republice. Prioritou je pro nás maximální zvýšení efektivity skladování a tím minimalizace nákladů, což přispívá k dalšímu rozvoji naší společnosti. Od vývoje přes výrobu až po logistiku si dáváme záležet na prvotřídním servisu. Jsme Den bráven.